Jaroslav Krastil, kostým z legendární hry Legend of Zelda, a to přímo hlavní postavu Link. Já nejsem Zelda. Jasná věc. S holkou se mě pletou přec. Vždyť mám meč a dlouhý chlapský uši. A proto vím, že mi to sluší. Princezna je hrozný pako. Musel jsem jí půjčit tako. A to je to nejmenší. Vždyť ona je nejhorší. Pokaždý. Pokaždý někam zmizí. A raní moje srdce ryzí. Mám já tohle zapotřebí? Dosti na to, že jsem levý. Co myslíte, fantazáci? A vedl jsem dobrou práci.